Dobrý den, vítejte u videonávodu, ve kterém si ukážeme, jakým způsobem přihlásit zaměstnance ke zdravotnímu pojištění programu PAMIKA. Nacházíme se nyní v personalistice a mám zde založeného nového zaměstnance. Pokud se podíváme na záložku pracovní poměry, tak ten jeho pracovní poměr začíná 1.11. Aby bylo možné vytvořit tu přihlášku, je nutné, aby u zaměstnance v personalistice byla vyplněna záložka evidence podání. Ta je nyní prázdná. Já ji mohu naplnit buď to ručně, a nebo mohu pracovat s hromadným vkládáním údajů na záložku evidence podání, které by se týkalo více zaměstnanců. Ten povel pro to hromadné vložení najdete v záznamu a jmenuje se hromadné hlášení změn. Zde vidíme toho zaměstnance. Pokud bych měla více zaměstnanců, kteří dosud nebyli přihlášeni nebo odhlášeni od zdravotního pojištění a mají datum nástupu nebo zadaný datum odchodu, tak se mě tady nabídnou. Já zde mám jenom toho jednoho, které označím v řádku křížkem. U stisku OK se mně vloží na záložku evidence podání kód P, což znamená přihláška k datu, který mám uvedený v pracovním poměru. Nyní už se můžu podívat do tiskových sestav personalistice a vyhledat tiskovou sestavu hromadné oznámení zaměstnavatele. Před zobrazením, případně odesláním, je potřeba po levé straně toho dialogu tisku vybrat příslušnou pojišťovnu. V mém případě se jedná o oborovou zdravotní pojišťovnu. A to hromadné oznámení můžu odeslat buď to v textové podobě na portál zdravotních pojišťoven. V tom případě bychom použili tlačítko Export, vybrali si příslušný měsíc, tady v tom případě se bude jednat o listopad a zobrazí se mě tam zase ten zaměstnanec. Po stisku OK mě program nabídne složku, do které vloží ten příslušný textový soubor, a odtud ho můžu vzít a nahrát na portál té příslušné zdravotní pojišťovny. Já nyní nebudu pokračovat dále a podíváme se na tu druhou možnost, kterou nabízí hromadné oznámení zaměstnavatele, a to je možnost odeslání ve formátu PDF pomocí datové schránky. Pokud máte přímo PAMIKu propojenou s datovou schránkou, tak je možné pomocí výklopného seznamu u tlačítka PDF zvolit možnost odeslat PDF přes datovou schránku. Znovu musím vybrat příslušný měsíc, aby se mě tam nabídnul konkrétní zaměstnanec. Po jeho označení a stisku OK se mně nabídne dialog pro odeslání na příslušnou zdravotní pojišťovnu a pokud bych dala odeslat, tak už dojde k tomu konkrétnímu odeslání. Zbývá ještě doplnit, že pokud bychom chtěli na záložku evidence podání doplňovat nějaké jiné kódy, než je P a O, tak můžeme využít právě tu ruční možnost přes pravé tlačítko myši vložit hlášení na zdravotní pojišťovnu a v poli kód se nabízí celý seznam podle pokynů zdravotních pojišťoven. Toto by se týkalo například nástupu na mateřskou nebo přihlášení cizince a dalších možností.